Brna se vří, no za chviličku už to bude přesně oproti směru. To je skoro jako Tálický rybník. Tak, za křižníkem Belfast máme nejnižší budou tady Loučně, to znamená Šár Zlatý Brýč, Šár Poklás, Šár je vlastně střed, zlomek. Tady ten Šár, teď se nachází v části Loučně Vrátné Sadek, byl dokončen v roce 2012. A se svojí výškou 310 metrů se stal nejvyšší budovou Evropské unie a 45. nejvyšší Vietnam. Ani. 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 Ani.